Náš poslední panel se týká budoucnosti Evropské unie a moderuje ho Kateřina Šafaříková z týdeníku Respekt, které tímto předávám slovo a ona představí své řečníky. Všechny vás tady ještě jednou vítám. Tento panel má takovou výhodu a nevýhodu jednu. Začnu možná tou nevýhodou, je poslední odpoledne, venku je vedro, tak možná jste mnozí z vás již znavení. Výhodu spatřuji v tom, že i vzhledem k názvu panelu, který tedy je, čím by Unie mohla být a není, tak to můžeme pojmout uvolněněji, můžeme trošku popustit uzdu fantazii, což právě ten poslední panel tak trošku nabízí. Tak já rovnou představím hosty a vyzvu je tedy k jejich úvodním řečem, potom bychom se dostali na nějakou krátkou debatu mezi nimi a potom samozřejmě bude prostor pro vaše dotazy. Začnu úplně odprava, po mé nejvíc pravici sedí Barbora Urbanová, studentka, která je z velmi zajímavého spolku, který se jmenuje Stužák. Kdybyste se snažili zjistit, co to je, tak to si pod ním představit, tak já vám to rovnou představím. Znamená to Studenti žákům, což je taková dobrovolná organizace, uskupení studentů vysokých škol, kteří se rozhodli pro velmi jaksi bohulibou činnost, za kterou se bez pochyby jednou bude udělovat třeba řád Bílého lva, až se změní třeba podmínky trošku, nebo personální obsazení. A na Hradě, zkrátka dobře, tento spolek si dal vlastně za úkol nějakým způsobem poutavým, pokud možno zrušujícím, vysvětlovat, přibližovat, co to je politika, společnost a mimo jiné i Evropská unie, čili vysvětlování nějakým jakoby vzrušujícím způsobem 20 plus letí, kteří to vysvětlují těm 14 plus letím, bez pochyby je záslužné a také to obsahuje nějakou, jako nějaký drama, to nám Bára potom povykládá. Blíže ke mně po pravici sedí Petr Hlaváček, historik, politolog. Pěkné odpoledne. Z kolegia Europea, teď nevím, jestli to dobře uskloňuji. To víte, ta znalost klasických právě jazyků už mizí. Právě, bohužel, omlouvám se. Je to v pořádku. Takže, když jsem to neuskloňovala, tak všichni se pochopili, odkud. Budu tady pokračovat. Myslím, že co se týče historie, tak není dále nutné přibližovat, co si pod tím představit. Pan Hlaváček vám potom řekne, co on má na srdci. Pokračuji tedy po mé levici. Blíže ke mně je mladá, jistě známá spisovatelka Petra Hůlová, kterou tímto vítám. A nejvíce po mé levici sedí středový kandidát bývalý prezidentské volby Marek Hilšer. Kromě toho tedy, že bývalý prezidentský kandidát, to také historik, pardon, politolog a lékař, pardon. Možná to budoucna nevíte, máte dvě vysoké školy, že může být ještě další. Tak, tolik za mě, já bych tady poprosila nejdříve Petra Hlaváčka, aby nám ve svých několika úvodních minutách řekl, co si vlastně my Češi, co jsme si tak různě divoce či nedivoce představovali pod tím, co by ta Evropa nebo Unie mohla být a není. Pěkné odpoledne, dámy a pánové, milí přátelé. Kolegyně Kateřina mě požádala o nějaké první výstřely historika k tomu, co to vlastně ta Evropa nebo Západ je. Mohl bych třeba začít tím, že to vůbec nechápu, že netuším, co by to být mohlo, ale přesto několik tezí, které by nějak nám to zarámovaly, protože jde o určité ohledání mentálního terénu, abychom vůbec mohli debatovat o tom, jakou si třeba představujeme budoucnost. Ta první teze by byla, že Evropa je skutečně, ale opravdu velmi zvláštní kontinent, a to už proto, že je to právě Evropa, a byli to Evropané, občas potom i Evropanky, kdo svět pro sebe objevil, vyměřil, spočítal, pojmenoval jednotlivé kontinenty a taky po staletí vlastně trpěl takovou zvláštní mánií, že existuje něco jako kontinentální identita. Japonec nebo Arab netušili nic o tom dlouhá staletí, že jsou Asijci. Dokonce ani nechápali ten asijský megakontinent tak, jako chápeme my, protože my Evropané jsme ho v podstatě vytvořili. Další teze by byla, je to falešná představa, že evropanství je něco, co se jako jakýsi konstrukt vynoří až někdy v 19. století, případně v raném novověku. Opravdu je to něco, co nás tady pronásleduje po staletí. Ten problém je ale v něčem jiném. Jako Evropané se cítili vždycky elity, to je z tehdejší politické národy. Ale od 19. století politický národ rovná se vlastně skoro všechno obyvatelstvo, tak říkajíc. A tenhle ten pojem evropanství
původně elitní, se nepodařilo předat těm novým politickým národům. A z toho jsou ty všelijaké průšvihy. Z toho konec konců vzniká i něco, co můžeme nazvat populismem. Potom, když mluvíme o projektech sjednocené Evropy, a teď se bavíme, nebo budeme bavit o tom, že jsme v nějaké krizi a tak dále, zase to není nic nového a nebudu se vracet do středověku, ale ve 20. století jich byla taky celá řada. Většinou ty projekty vznikají jako reakce pozitivní i negativní zároveň. Něco nás spojuje, to je fajn, něco nás ohrožuje. To je někdy kolikrát ještě víc jakoby ten spouštěč toho, že se bavíme, jak bychom měli být spolu. To pozitivní mohlo být, můžete mít jiný názor, třeba křesťanství. To negativní mohla být třeba Osmanská říše, a nebo ruské impérium, a nebo potom ty naše vnitřní běsy, které taky generovaly různé projekty integrace Evropy. Tím myslím třeba novou Evropu Hitlerovu. Jo? A nebo sovětizovanou Evropu pana Josefa Stalina. Přičemž ten jeho projekt vlastně byl velmi vitální i potom v 70. a 80. letech, kdy snem Sovětského svazu bylo emancipovat Evropu od západu. Tu Evropu, která se integrovala, to je tu Evropu západní. My jsme tehdy prožívali jiný projekt evropské integrace, právě ten sovětsko-ruský. Rozpad západu jako jeden ze spouštěčů debat o evropské integraci, to je taky vlastně téma. A tady bych připomněl zase tu banální tezi, že západ s velkým Z není nějaký zeměpisný pojem. Je to nějaká geopolitická, mentální, hodnotová entita. Já to říkám tak kategoricky, a vy samozřejmě můžete i nesouhlasit a můžete, kdyby tady seděl Václav Bělohradský, tak by mi řekl, že to je něco, co už je dávno mrtvé. Že? Západ, to je vlastně něco, co je něco zlého, něco špatného, co vlastně Evropská unie a evropský étos překonává. Střední Evropa, a v tom i Česká republika, je tisíc let, teda tenkrát České království a tak dále, tisíc let součástí západu a to má nějaké svoje konotace. Západ, to je to, nebudu opakovat, latinské křesťanství plus humanismus, renesance, reformace, ale taky osvícenství a taky ty naše běsy, nacionální socialismus, fašismus a samozřejmě komunismus. Pokud někdo tady dneska straší třeba západním imperialismem, o tom americkém můžeme diskutovat, tak pro dnešní přemýšlení o tom, co s Evropou, jsou důležité ty 3 až 4 revizionistické imperialismy, které se teď probouzejí. Je to ten ruský samozřejmě, ten bych zmínil asi na prvním místě, ale je to taky ten osmansko-turecký, náš úhlavní spojenec Turecko. Že? No a potom taky Perzie, která nikdy nebyla kolonializovanou zemí a cítí se samozřejmě ublížená a hledá si svoje místo na světě. A tak kouše. Státy, které jsou nějak slabé a nejisté, tak koušou. O tom čínském tichém imperialismu někde v povzdálí, který se tak jako velmi asertivně začíná chovat a probouzí se, ani nemluvě, a my mu tady tak zvesela občas otvíráme dveře, až to vypadá pak komicky, když zjistíme, že je otevřeli nedávno spíš ve Vídni a ne na Pražském hradě. Úplně na závěr bych vlastně zmínil taky ten český pohled. Doufám, že nemluvím až příliš dlouho, ale pokud se chceme my jako Češi bavit vlastně o tom, co dělat s Evropou, protože jsme taky Evropani, Evropanky, tak je to i pro nás ta otázka, nakolik jsme vlastně politickým národem. To je, nakolik bereme vážně sami sebe, jakožto politickou entitu a i ten evropský projekt. To je, jestli nejsme jenom nějakou etnolingvistickou skupinou, která si dělá třeba literaturu horší nebo lepší a tak dále. Protože od 19. století my se rádi vyprávíme pohádku, která nepatří do českých dějin moc dlouho. My jsme kdysi mluvili o Češích, české elity, jako o velkém národě. Češinový Izrael. Český mesianismus, jo? Češi, lídři Evropy a křesťanstva. Pak začíná někdy od 17. století takové to fňukání. Malý národ, kdo nás zase jako někam šoupne, nějaká velmoc. V 19. století už je to mainstream. Dokonce začíná takové to řečnění o rozvodu se Západem. To je Kolár, že? Slávie, to je ta paráda, že? To je ta modla, před kterou jednou celá Evropa bude klekat. Svatopluk Čech, buď s Bohem Západe, za všechno ti díky, ale prostě východ, to je ta budoucnost, západ je dekadentní, že? To je ta dostojevština, abychom tak řekli. No a právě ta výmluva, malý národ není subjektem dějin, ale objektem, takže může pak nadávat na ty ostatní a říkat,
My nic nezvládneme, nic nemůžeme vlastně ani v rámci Evropy dělat, protože s námi hýbou ty velmoce a dějiny. Zkrátka je to skvělá výmluva, jak být vždycky obětí a nebrat za sebe nikdy odpovědnost. Ta otázka je tedy, nakolik jsme my Češi už konečně politickým národem, to je zralým národem. Dlouho jsem si myslel, že to je trapná otázka a posledních tak 4-5 let mám pocit, že se nad tím musíme velmi vážně zamýšlet. A za mě by to byla dobrá tečka, pane Hlaváčku, no, jestli byste se nezlobil. Přesně tak. Tato otázka na politický národ. Ano. Tak děkuji. Poprosila bych teďko, pardon, omlouvám se. Takový východní zvyk pěkný. Tak nemáte. Poprosila bych Barboru, by nám řekla vlastně, co se tak jako, co mladé lidi nejvíce zajímá, středoškoláky, nebo tedy, jestli chodíte i na nějaká učiliště, tak nejenom tedy maturanty, ale zkrátka dobře, obecně mladé lidi na těch 15, když se s nimi bavíte o Evropě, na co se nejvíc ptají, co je nejvíc třeba, jak si trápí nebo zajímá, zkrátka dobře. Dobré odpoledne, já doufám, že mě slyšíte mě. Jo, dobře. Já vás slyším, ale nevím. Dobré odpoledne, já děkuji za pozvání a začnu trošku ze široka, protože pro mě jako pro evropsky smýšlejícího mladého člověka, je mi 26 let, takže ještě se za mladou relativně považuji, tak když si položím otázku, čím by Unie mohla být a není, tak mě napadne jako jednoslovná odpověď a to je samozřejmostí. My jsme vlastně zjistili, já když jsem studovala politologii, tak my jsme i s kolegy zjistili, že vlastně tou samozřejmostí ta Evropská unie nebo ta Evropa není. Naši kolegové, někteří prostě nepovažují za samozřejmost, že my do té Evropy patříme, že budeme v Unii i nadále. A my jsme šli tak trošku jako, nebo hledali jsme, proč to tak je. A my jsme si odpověděli tím, že my bohužel tady v České republice jsme trošku zapomněli na jednu věc, a to tu, že právě ta politika by měla být samozřejmostí, vy jste mi malinko nahrál. My jsme vlastně zjistili, že mladé lidi vůbec to veřejné dění a ten zájem o to, co se děje kolem nich, vlastně buď ho nemají, anebo to prostě nepovažují za součást svého života. A to je špatně, samozřejmě. Protože co my se snažíme jim říct na těch středních školách je to, že i to, jestli máte ve své obci křivé hřiště, by vás mělo zajímat. I to, kdo sedí na hradě, by vás mělo zajímat. Měli byste chodit k volbám, ale nejenom proto, abyste zvolili toho nejlepšího kandidáta, ale abyste ovlivnili to, co se děje kolem vás. A strašně, asi zřejmě bychom se tady všichni shodli, že to je jako správně, že to děláme, ale ti mladí lidé to nedělají, oni se prostě o to nezajímají. My se jim to snažíme ukazovat na příkladech toho, co je konkrétně baví. To znamená, baví vás fotbal, dobře, starejte se o to fotbalové hřiště. Chcete studovat medicínu, dobře, zkuste se podívat, co za zákony třeba teďka v poslanecké sněmovně se řeší. Třeba protikuřácký zákon, taková trošku skoro aktualita. Takže my jsme došli k tomuhle a řekli jsme si, fajn, tak jako když my studujeme politologii, sociologii, žurnalistiku, tak pojďme jim ukázat nějakým zábavným způsobem, že vlastně ty témata, že to není, já teďka použiju hovorové slovo, že to není oprus. A hrozně nás překvapilo zájem ze strany učitelů, protože my jsme vlastně zjistili, že samotní učitelé to neumí vysvětlovat. Samotní učitelé nedokážou buď tu informaci zajímavě podat, nebo ji neví, anebo, a to je druhá věc, se bojí, že to je už politické téma. My jsme si tady vlastně vytvořili takový prostor, kdy buď je něco ryze politické, bavíme se o politice a v podstatě už říkáme ty svoje politické názory, anebo je něco úplně apolitické, že se o tom vlastně ani nemůžeme bavit a co kdybych při tom vysvětlování legislativního procesu já jim vlastně řekla, jak mají volit a to já nechci. No a my se do tohohle prostředí snažíme vnášet jako jiný pohled. Samozřejmě, že když vám přijde na střední školu svým kolegům přednášet někdo, kdo politologii studuje, tak to asi znamená, že jí má rád, že ho to baví. A v tu chvíli ta hodina vypadá úplně jinak. Já bych to jenom uzavřela, že to souvisí s tou Evropskou unií i s tím postavením v Evropě, protože žáci středních škol vůbec nevědí, jak na tu Evropskou unii nahlížet, strašně často papouškují názory, které si někde přečtou na sociálních sítích. My tam nikdy nejsme tady od toho, aby jsme jim říkali, jako Evropská unie je úplně báječná, nebo Evropská unie je úplně špatná. My tam jsme od toho, aby jsme jim řekli, vy jste toho součástí, tak se zajímejte a zkuste to ovlivňovat.
A bohužel v České republice tenhle ten přístup trošku chybí. Zapomněli jsme na občanské vzdělávání a tím to asi ukončím. Díky, to je, myslím, docela závažný závěr. Uvidíme, jak se s ním poporeme v debatě. Nicméně to občanské vzdělávání, které tedy, myslím to moderní, které by zahrnovalo i tu porevoluční fázi, nebo nejméně tedy postdruhoválečnou, zjevně chybí. Tady bych jenom připomněla poměrně nedávný takový průzkum Hospodářských novin mezi členy Evropského výboru poslanecké sněmovny, kde se ukázalo, že 80% z nich nemá naprosto základní znalosti o tom, o Evropské unii typu, jaký je rozdíl mezi Evropskou radou, Radou Evropy, jakou roli má Evropská komise, Evropský parlament. A to byly vlastně poslanci, kteří spolu rozhodují o našich životech a na poměrně jako banální otázky nedokázali odpovědět. Takže tady se jenom obloukem vracím na ta moje úvodní slova, že to, co vy děláte, je velmi záslužný a třeba se za to jednou nebude vyhazovat z práce. Tak, přestala bych se k Markovi Hilšerovi, protože vlastně on byl té změně něco s tím udělat docela blízko. 8%, no, pardon, to tak úplně blízko není, uznávám. Nicméně, Marku, vy jste kromě toho, že vás tady pravděpodobně většina zná, jakožto tedy toho bývalého prezidentského kandidáta, tak jste také člověk, který hodně cestoval, byl jste na několika zahraničních misích jako lékař. V 80. letech jste krátce žil ve Španělsku, což nepředpokládám, že si nějak dramaticky pamatujete, ale možná jo, protože jste byl ještě mlad. Nicméně, tak trošku, jak bych tak řekla, lidsky, protože to lidskost vám ostatně nejvíce byla připisována v průzkumu, proč vám kdo dal hlas v té prezidentské volbě. Co vás na té Evropě, kterou jste mohl poznat takhle velmi osobně, vlastně baví? Nebo co je to nejlepší na ní? Co byste byl rád, aby nějakým způsobem více ingerovalo do české společnosti? No, to Španělsko si pamatuju dobře, právě protože jsem byl mladý a to, co se člověk spojí s nějakou emocí, tak si pak pamatuje až vlastně do konce života často. No ale vy jste řekla, že jsem cestoval, to je pravda, tak já jenom takovou osobní zkušenost, měl jsem tu štěstí v životě a většina z vás asi taky projela svět, ale měl jsem to štěstí, že jsem tedy mohl žít rok a půl v tom Španělsku, byl se ve Spojených státech, také jsem byl v nějakou dobu v Austrálii a pak, a to bylo pro mě vlastně možná, nechci říct nejzásadnější, ale velice důležité pobyt v té Africe, když jsem tam byl dvakrát po měsíci, ale tak člověk si přeci jenom něco odnese. A tam jsem pochopil, co to znamenají opravdu ty civilizace mimoevropské, evropsko-atlantické, že jo, kam bychom zařazdili, ty Spojené státy. A uvědomil jsem si, jak vlastně skvěle se nám v té Evropě žije, že je to taková pozitivní deviace v tom obrovském světě, kde občané mohou žít naprosto bezpečně, nemusí se bát, když vyjdou na ulici, takže někdo setne mačetou, tak jak jsme tedy v té Africe, že ošetřovali nejrůznější pacienty. To, že zde existuje, a teď se dostávám trošku do těch obecnějších věcí, právní stát, nějaké jistoty, že zde existuje nějaký sociální systém, který třeba jde skrze celou tu Evropu, nebo je v určitých ohledech samozřejmě podobný, ale už se třeba ovlivňuje to, jak prožíváme ty sociální otázky, se třeba odlišuje od Spojených států. A tyhle všechny věci jsou, myslím, něco, nebo dávají nám nějaký styl a způsob života, za který bychom se, myslím, měli brát, který může být docela ohrožen, protože, jak už tady bylo zmíněno, nejrůznější východní mocnosti nastupující, prostě tento způsob života nemají pod kůží a myslím si, že jim je i v mnoha ohledech jaksi trnem v ochu. Takže mě baví, a když jste se zeptala, co mě baví, tak mě baví to, že mohu nasednout tady v Praze do auta a za 4 hodiny jsem v Budapešti, za 3 hodiny jsem po krásné dálnici. Možná, že by mě někteří zelení teď to, ale autem tamhle za 3 hodiny jsem v Berlíně. Vlastně nemusím si brát vůbec žádný pas, stačí mi vzít moje běžné doklady, které nosím denodenně v kapse. Baví mě komunikovat se studenty, kteří jsou u nás na fakultě a přicházejí z nejrůznějších evropských zemí, třeba díky evropskému programu Erasmus.
Baví mě to, že třeba vědci mohou komunikovat bez problémů v rámci Evropy, takže jestliže nemáte někde nějaký mikroskop tady u nás, tak se seberete a jedete, já nevím, do Německa, do Mnichova nebo do Španělska a můžete tam strávit 2 měsíce se svými preparáty a můžete se tam na ně dívat, když je nemáte tady. Takže to všecko jsou takové možná drobnosti, ale myslím si, že si uvědomujeme, nebo že si je často neuvědomujeme, jo? Že si neuvědomujeme to, co nám ta Evropa přináší a až když o to přijdeme, a tak to často v životě bývá, tak si uvědomíme, co všechno nám ten prostor nabízí. A já vám teda rovnou ještě dám takovou podotázku, když jste to tak krásně popsal. Víte teda vy osobně, čím by ta Unie mohla lépe být a není? No, tak to je velice složitá otázka, jak tady o tom mluvil. Já bych si osobně přál, kdyby ta Evropská unie byla nějaké společenství států, a teď to zaměřím na ty občany, ve kterém jsou občani od České republiky až po třeba Španělsko, když teda mám to, kteří se rádo probudí a opravdu se cítí být těmi Evropany. Jo? Identifikují se s tím prostorem politickým, identifikují se s evropskými institucemi, ví, co to znamená, je to samozřejmě ideál, prožívají tu evropskou politiku, ví o ní a nedozvídají se od ní až od nějakých populistů, kteří upozorní na to, co nám kde kdo nařizuje, ale přitom nám často uchází ten smysl a žijeme v mnoha mýtech, takže kdyby bylo v té Evropě u nás, a také u nás především, méně mýtů o Evropě, více znalostí, více vědomostí, více zapojení a to, abychom tu Evropu opravdu cítili srdcem. Protože jedině tak můžeme být pak ti Evropané. No. Tím jste mi nahrál vlastně teda na otázku k výzvě směřované teda Petře Hulové. Petra Hulová, jak mnozí jistě víte, napsala teď novou knihu, která se jmenuje Stručné dějiny hnutí, kde vykresluje takovou dystopickou vizi, já vlastně nevím, jestli jenom Evropy nebo obecně světa, kde vládnou ženy a muži jsou takové zajímavé podřízené roli. Nechci teď mluvit přímo konkrétně o té knize. Chtěla jsem se zeptat, jestli Evropa, to, co vlastně, kde my žijeme, to, co my žijeme, to, co ty žiješ. Jestli se ta Evropa stala zdrojem inspirace pro tuhle tu dystopickou vlastně fantastickní vizi, nebo teda vlastně to hlavní drama té knihy, tvojí poslední. Mm-hmm. Jo, odehrává se ta kniha v Evropě, primárně teda v Čechách, ale vlastně to hnutí působí v Evropě jako takový. Já bych se ještě jenom zmínila o tom, že je mi líto, že jsem nebyla tady na té obědové debatě Michála Žantovského a Žáka Rupníka, že jsem si musela něco vyřídit a říkala jsem si, a dostanu se k tématu Evropy, že to téma té debaty asi bude souviset s konferencí, na který jsme se viděli všichni, asi před měsícem v Nebrasce byla konference Prague Spring 50, vlastně oslavující, respektive připomínající 50. výročí Pražského jara a o roce 68 se tam mluvilo. Já jsem tam měla takovej příspěvek, který byl mimo jiný, vlastně jsem tam zmiňovala i to, že Václav Havel vlastně ve svých esejích byl kritický nejenom k totalitnímu Československu, ke komunistickému režimu, ale vlastně byl i kritický k Západu, ke kapitalismu nebo ke konzumerismu, nebo prostě k západnímu systému.
A pan Žantovský tehdy vlastně na té konferenci na to reagoval velice ostře, že vlastně nerozumím odkazu Václava Havla, že to je dezinterpretace a nedorozumění z mé strany. Takovej oslý můstek k tomu, o čem se tady bavíme dneska, a sice myslím si, že když se bavíme o té Evropě, tak bychom se taky měli bavit o tom, v jakým ekonomickém systému žijeme, a ne možná ani tak v jakým, ale spíš vlastně jakým způsobem funguje a co to vlastně pro životy nás, Evropanů, znamená. A zase oslý můstek, hodně se hovoří teď v souvislosti s růstem populismu v celé Evropě a vlastně s tou v extremizací společnosti. Hodně se hovoří o lidech, který vlastně jsou frustrovaní, cítili se opomíjení bývalým establishmentem politickým a teď vlastně těma protestníma hlasama dávají zelenou populistům a tak dále. O tomhletom se hovoří vlastně i tady, to zmínil, to se mi líbilo, co říkal... Pan Hlaváček? Ne. Co říkal Martin Buchtík, taková tady byla výměna s Tomášem Sedláčkem a co se týče taky ideje Evropy a že vlastně nakolik ta idea té Evropy a nějaký ten duchovní přesah té myšlenky vůbec vlastně zajímá lidi, kteří jsou rádi, že se vůbec uživí a tak dále. Já si myslím, že moc nezajímá poprávu. Takže jsou tady tyhle ty frustrovaní lidi, kteří si myslím, že jsou taky frustrovaní díky tomu, jakým způsobem po stránce ekonomický ta společnost funguje. A teď já tady nelezu na barikády proti svržení kapitalismu, já jenom říkám, že bychom se měli bavit i o tom fungování té ekonomiky a o tom, nakolik se třeba právě tohleto podílí na té frustraci těch lidí. A myslím si, že ta deziluze vlastně z té politiky, kterou nějak jsme svědky a která znamená tu výměnu těch garnitur v různých zemích Evropy, tak pramení z toho, že vlastně lidi mají pocit, že ty politici nejsou pro ně schopní nic moc udělat vlastně právem a vlastně ty politici jsou v tom taky nevinně, protože velikou moc v té společnosti vlastně má ten ekonomický systém a korporace, veliký firmy, které vlastně nastavují pravidla a ty politici často jenom vlastně dodejchávají nebo se snaží vyhovět a tak dále, ale nejsou to oni, kdo vlastně do velké míry tu podobu té společnosti určuje. Je to ten ekonomický systém a to, jakým způsobem funguje. Bavíme se tady taky o rozdělené společnosti, strašně už klišé se z toho stalo, jako by tady byla jakási jako masa lidí a pak nějaká pražská kavárna, elita a teď jsou nějak stojí proti sobě a tak dále. Já jsem, dejme tomu, příslušnice pražské kavárny, jako intelektuální elity, jsem jako spisovatelka a já mám jakoby, jsem překládaná prostě ve 13 zemích, knihy, ceny a tak dále. Vlastně to zní docela dobře. Já mám vlastně velký problém se jako uživit. A teď vlastně si říkám, jako, kde je ta chyba, mám jako vlastně jako pracovat ještě víc, jako psát ještě víc, nebo jako co mám dělat. Jako vlastně si říkám, sakra, já bych jako měla mít nějaký aspoň jako standard, prostě nemuset jako furt být ve stresu, že se prostě neuživím povoláním, v kterým jsem vlastně docela úspěšná. Jo? A nejde vůbec o mě. Sedí tady jeden z našich nejrenomovanějších spisovatelů, Jáchym Topol, tamhle v druhé řadě. Myslím si, že jako
práce v Havlově knihovně se chopil, taky kvůli tomu je to práce samozřejmě zajímavá, záslužná a dělá ji skvěle, ale myslím, že se jí taky chopil kvůli tomu, že taky pro něj to bylo těžké se prostě uživit a kdo už jiný by se tady měl vlastně uživit velice, velice dobře. Takže to jenom, že tady taky nestojí nějaká jakoby frustrovaná masa lidí, který mají ekonomické problémy a pak nějaká vlastně elita, která takzvaně neví, o čem ten život je, ale jsme vlastně nějak jako taky na společný lodi, co se týče toho, jakým způsobem ten ekonomický systém funguje a že vlastně bychom se mohli nad něčím třeba zamyslet, budu to jako rámovat takhle velice obecně. A myslím si, že i tohleto vlastně uvědomění si, že jsme na nějaký tý jedný lodi, by mohlo jako napomoct nějak, aby ta společnost taky sama sebe chápala vlastně jako jednu partu a ne za každou cenu vlastně rozdělenou jenom kvůli tomu, že někdo, dejme tomu, má vzdělání a někdo ho nemá. Můžu teda už do toho vstoupit a určitě posunout to dál, protože já celkem jako jsem pochopila tu pointu. Ono se to všechno vlastně schází do jedné teze, a sice do jaké míry my Češi jsme si Evropskou unii nebo Evropu postavili jakožto bod jistého konfliktu ve smyslu, že Evropa je to, co stojí na naší straně proti těm takzvaným elitám, anebo naopak, jestli jsme si z Evropy udělali tu elitu, která stojí proti nám. Jo. Je to docela dobře vidět, když člověk porovná, když se podíváte na průzkumy veřejného mění, jak právě vnímaná Evropa nebo Evropská unie mezi Čechy nebo třeba mezi Francouzi, tam je to nejlépe vidět, kdy unie je prezentovaná jakožto ten nástroj, který pomůže, Francouzi tomu říkají, skrotit globalizaci, ale je to v zásadě ten nástroj na straně lidí, který pomůže s tím, aby se spisovatelé dokázali lépe uživit, aby unie nebo ta Evropa nebo ten život byl snesitelnější, aby životní prostředí bylo lepší a tak dále. Kdežto my v Česku si velmi často z té unie děláme právě ten nástroj buď toho, že se máme špatně, nebo že se nemáme tak rychle dobře. Jestli se pamatujete, tak na jedno z těch prvních porevolučních hesel, byť ne, tak jaksi vzletných bylo, že do určité doby budeme jako Rakousko, do určité doby budeme jako Německo, že zkrátka dobře doženeme ten německý supermarket. A tady se ukazuje, že jsme ho pravděpodobně podle vnímání lidí asi nedohnali dostatečně. A teď tam dávám takovej neúplně jako tečku, nevím, jestli to taky otazník. Narážím na to, že ačkoliv my se máme jako Češi prokazatelně lépe a než jsme se zaprvé měli a prokazatelně třeba lépe ve srovnání s ostatními státy Evropské unie, ať už se podíváme na ta základní čísla o nezaměstnanosti, ať se podíváme na ekonomickou konvergenci, růst platů je v Česku v poslední době docela rychlý, tak stejně máme prostě pocit, jako kdyby ta Evropa nám tedy nějakým způsobem nepomáhala k tomu se mít dobře. Odtud tedy otázka, co je podle vás špatně, že Evropa, že je není vnímána Evropa, jak to tady nazval Marek Hilšer, jako ta pozitivní deviace, že ji prostě pořád vnímáme jakožto ten nějaký konfliktní nebo problematický bod, že to je oprus, tak jak to definovala Bára, nebo jak to vnímají mladí lidé, ačkoliv z hlediska nějakých objektivních čísel se vlastně tomu německému supermarketu docela přibližujeme. Jestli k tomu můžu úplně bleskově, když jsem slyšel to srovnání s Německem, to je český problém, že naším sousedem je Německo a Rakousko, protože třeba portugalský a řecký a další jiný supermarket, když už jste ten termín použil, jsme dávno dohnali a pořád se poměřujeme vlastně s tím, kdo je na tom úplně nejlíp, by se dalo říct, jo? Ale ta Evropa je mnohem, mnohem pestřejší. A vlastně při tom našem pelmelu mi táhly hlavou i další věci a nechci úplně utéct od tématu, ale Evropa si vždycky, třeba že ve svých elitách myslela, že má nejlepší náboženství, nejlepší civilizaci, nejlepší kulturu, nejlepší ekonomický systém a dneska vlastně sklouzáváme do jiného typu excepcionalismu, toho, co máme že vlastně jsme možná nejhorší, nejvíc vinní za všechny bolesti světa, já to schválně vyšponovávám, jo, a vlastně
jsme zase, aniž si to uvědomujeme, zase ti nejlepší, ale v tom úplně opačném gardu. A přitom, když se podíváme, já nechci snižovat žádné sociální problémy a tak dále, já sám mám 3 děti a musím se taky hodně snažit, abych ten svůj rodinný ansámbl uživil, ale musím říct, že mi to docela i baví a hold mám štěstí. Ale, jak říkám, nechci snižovat sociální problémy některých jiných lidí v tomhletom městě, v tomhletom kraji, v téhleté zemi, ale v porovnání, řekněme, s těmi jinými příběhy, mimo ten náš, teď neřeknu západní, ale čistě ten evropský rybník, tak pořád vlastně je to to úplně nejlepší. A Evropa je naopak předmětem touhy těch jiných zemí. Proto sem vlastně směřuje třeba i migrace, imigrace a tak dále. Možná, že náš velký problém tady v Evropě a to, že se bavíme co s Evropou a nevíme, že Evropa už není předmětem touhy dnešních Evropanů a Evropanek. Vlastně nechytá nás nějak za srdce. Jo, možná to říkám až moc emfaticky, ale mám s tím někdy trochu problém, že nejvíc nenáviděná možná Evropa není dneska v nějakém rozpadajícím se islámském státu anebo na prvním kanálu ruské televize, což je teda strašlivý, doporučuji, to vás vyléčí ze slavenofilství, a nebo třeba si pustit s anglickými titulky některé Erdoganovy projevy, ale nejvíc nenáviděná je vlastně tady v Evropě. Jakoby, jo? Že samozřejmě, je to tím, že Evropa je dialogická, tak pokud někdo přemýšlí o evropské identitě, tak jsme to, nebo kontinentální identitě, tak jsme to my, Evropani, a zároveň my vždycky jsme ji nějak zpochybňovali, tu naši sílu, třeba ty naše takzvané úspěchy. To je vlastně typicky evropské, že? Být dialogičtí, toho se taky nesmíme vzdát, ale nesmí to vést k úplnému popření vlastně veškeré tradice a k nějaké anihilaci toho našeho prostoru jako místa, které snad je špatné k životu. Vy jste řekl zajímavou větu, že Evropa už není předmětem touhy. Je to tak, Báro, podle těch vašich poznatků? Přeci, abych tak použila jedno ze slavných hesel naší jedné strany, aby se naše děti měly lépe, nebo jak přesně bylo to heslo, aby se za nás děti nemuseli stydět. Zejména pro děti by sem dalo říct, že ten otevřený prostor, který poskytuje příležitosti obrovské, které generace předtím neměly, by pravděpodobně měly být předmětem touhy. Na druhou stranu účast na Erasmu v České republice, nebo ten export erasmových studentů je v Česku pořád vlastně relativně malý, nebo ten zájem je u nás naopak klesající ve srovnání opět s jinými zeměmi. Co vy na to? Co ty mladí lidé a touha? Jestli je předmětem touhy, to mě nikdy nenapadlo takhle o tom přemýšlet. Asi touhy bych řekla, že ne, ale opět jako narážíme na to, že když jedete, já nechci se nikoho dotknout, ale když jedete na workshop na střední školu do Opavy, tak prostě ty děti, já omlouvám se, že používám slovo děti, ačkoliv jsou o pár let mladší než já, takže ti žáci prostě absolutně o tom nepřemýšlí a oni jsou občas hroznou obětí toho vzdělávacího systému, kdy ten jim vlastně říká, že oni na nic nedosáhnou. No jo, ale my se na tu Univerzitu Karlovu do té Prahy nedostaneme. No jo, ale my na ten Erasmus nebudeme moct jet. Jako, co je to pro mě za výhodu, když já tam prostě nebudu moct jako jet? Tady prostě potom v tu chvíli jako zjistíte, že nejsou kvalitní pedagogové, ale je to zase ta debata prostě o tom vzdělávání, o tom, jako, co vlastně my jsme mohli v minulosti a můžeme teďka dělat proto, aby už to tak třeba nebylo a aby se ta Evropská unie tím předmětem té touhy stala. Těch lidí, té naší budoucnosti, těch mladších dětí, které se za nás nemusí stydět. Já si myslím, že i s tou jako ekonomikou, kdy já bych se tady pustila klidně i do té myšlenky, že jako teďka třeba Evropská unie bude navrhovat rozpočet na další období. Jako není nic jednoduššího, než trošku vytvářet tlak na ty naše politické elity, aby ten rozpočet vypadal přece jako trošku jinak a v ten náš prospěch. A tady zase my selžeme v tom, že nevíme, co je náš prospěch. A teďka jo, pouštím se do politiky, ale já si myslím, že naším prospěchem rozhodně není to, aby evropské fondy podporovaly velké zemědělské podniky. Když tady slyším od paní Hulové, že má problém se nějakým způsobem uživit a když tady slyším, že ve Francii ta Evropská unie funguje jako ta entita, ke které se mohu obrátit, když jsem spisovatel a teďka najednou scháním ty peníze na nějaký svůj projekt. My jsme to zažili taky, my jsme studentský projekt, kde je 80 lidí a my jezdíme po té republice
republice zadarmo za naše peníze. Což jako když si spočítáte, že jedete do Opavy, tak tam a zpátky vás to nejenom stojí jako peníze, ale někdy i čas. Takže přespáváme na těch kolejích různě možně. A člověk si říká, nebo mě třeba moje rodiče doma říkají, jak to, že jste nezažádali o žádnou evropskou dotaci. Já jsem říká, tati, nezlob se, ale to jako není úplně jako jednoduchý jako zažádat si o nějakou evropskou dotaci, aby mi ta Evropa v tomhle pomohla. Takže já vlastně, když to jako úplně jako zjednoduším, tak já se vlastně snažím o to, aby ta budoucí generace tu Evropskou unii jako svůj jako cíl touhy vnímala, ale ta Evropská unie mi v tom nepomůže. No tak jako taky jsem frustrovaná, co si budem povídat. Jako. A zase na druhou stranu, já se nechci topit v tom, co jsme mohli udělat, co prostě ty politici udělali špatně a kdo za to všechno může, nebudu říkat to jméno. Ale hrozně důležitý je teďka si říct, že my to chceme změnit a musíme si ale nadefinovat ty konkrétní kroky. Stejně jako my jsme si nadefinovali, že konkrétní krok je ten, že já pojedu do Litomyšle v pátek dělat workshop o legislativním procesu, tak my musíme si nadefinovat konkrétní kroky v tom, co my budeme vlastně tlačit po těch našich politicích. Další český problém, politik neví všechno a nezvládne všechno. Já studuju politologii a bohužel to vím, že to tak není. Já vás přeruším, Marek Helšer si tam dělá pečlivé poznámky, předpokládám, že k věci. Já se trošku tak bojím teďka, co přijde. Já jsem zvědavá, taky se trošku bojím, tak chci. Bojíte? Ne, že si, ne. Tak povídejte. To nejsou pečlivé poznámky. Ne, já jenom jsem si, co bych k tomu mohl říct. Já mohu takovou zkušenost z té mojí volební kampaně, kterou jsem prožíval, když jsem se bavil s lidmi, a asi jste to také často slyšeli, ale často jsem slyšel prostě názor, asi to převládá v určité části populace, že lidi často hovoří o tom, že vnímají ten náš statut tak jako podřízeně. Myslí si, že jsme přešli do nějakého stavu, když jsme kolonie západu. Jo? To jsou ty mýty, jo? Které často člověk slýchá. A tak je to pohodlné. Ano, samozřejmě. Jo? Potom často tedy hovoří o diktátu Bruselu. Jo? Je to něco, co že jsme se, mají takový pocit, že jsme se dostali z područí jedné moci a dostali jsme se do područí druhé moci, jako bychom nemohli rozhodovat sami o sobě. Myslím si, že tomuhle vnímání přispěli, a teď budu střílet do vlastních řad, prostě přispěli čeští politici. Přišel k tomu minulý prezident Václav Klaus a asi to přispívá určitě i současný prezident. Přispívají k tomu politici, kteří mají podle mě komplex z toho Bruselu, nebo respektive když přijedou do Evropského parlamentu a vidí tam to obrovské mraveniště 751 poslanců, nebo kolik jich tam přesně je. A teď, když se na to podíváte a přemýšlíte nad tím, jak tam vlastně prosadit něco jako středně velký stát nebo středně velký národ, tak myslím, že řada z nich vlastně dala tak trochu zpátečku, zalekla se toho a tím, že neví vůbec, řada z nich třeba neumí jazyk, tak a tím, že neví, jak se prosadit na tomto poli vlastně, tom širokém poli těch 28 států, které mezi sebou diskutují, které hledají to, jak by se ta politika měla ubírat a snaží se hledat otázky na nejrůznější problémy, které se týkají Evropy, světa, jednotlivých států. Takže v tomhle tom komplexu se pak vrací do Čech a vlastně ty neúspěchy svádí prostě na tu Evropskou unii. Hledají nějakého viníka i té vlastní vnitřní politiky a často, a to asi všichni dobře víte, často jsou to prostě i lži, jo? Jsou to výmysly. Takže hodně dělají ti politici v tomhle. Já vám zase do toho skočím. Jedna z těch otázek, která má nejvíc lajků, tady vidíte za mnou, já to vidím tam před sebou na obrazovce, hned druhá je, myslíte si, že by v budoucnu mohl projekt EU vypadat jako určitá forma federace? Zmiňuji tu otázku, protože ta nesrozumitelnost, mýtost, diktát Bruselu, to, o čem jste mluvil vy, nebo ta nezralost, respektive takhle ten jako náš nějaký nevztah, bych použila termín, jak si slovo klasika, k Evropské unii, možná může souviset s tím, že je ta struktura strašně komplikovaná.
A můžete samozřejmě všichni namítnout, ne, že takto, že ta struktura je stejně komplikovaná pro nás, jako pro Čechy, jako pro Slováky, jako pro Maďary, jako pro Francouze, pro Němce a tak dále. Nicméně popasujeme se tedy s tou hned druhou, tedy nejlajkovanější otázkou. Mohla by Unie, a není, být jednou, nebo měla by dokonce být federací? Řešilo by to něco? Řešilo by to něco i po nějaké emoční stránce, teď chci říct, možná kdyby tedy měla nějakou jasnější strukturu a jasnějšího jednoho představitele, který by se nejmenoval stálý předseda, ale jmenoval by se prostě prezident BUM, tak by to třeba potom dokázalo vyvolat jednodušší, pozitivnější nebo negativnější reakce Petra. Já si pamatuju, Kateřino, že jsi posílala takovej nám e-mail, než jsme než se tady sešli, že vlastně tenhle panel je závěrečný, měl být vlastně jako uvolněnější, trochu vtipený a tak, a že třeba jako tématama jako prostě federalizace Evropy, že to zrovna není, čím bychom se měli tady zabývat. Takže, lid chce to jinak. Já bych tady komentovala jenom na pár věcí, co tady byly řečený. Ten komplex z Bruselu, to mně přijde, že je zajímavá věc a myslím si, že tady funguje taková zvláštní ambivalence, co se týče naší politické reprezentace a vůbec toho diskurzu, který se týká Evropy. A sice, že vlastně na jednu stranu 30 let se tady mluví o jako nějakém dohánění Západu, whatever to znamená, a na druhou stranu vlastně chceme být braní jako partneři, jako vlastně rovnocení, nemáme rádi, když jako Brusel něco diktuje, když vlastně nám říká, co se týče prostě těch kvot a tak dále. Zároveň ale vlastně je tam pořád nějaký ten moment toho vzhlížení, no, měli bychom se učit, měli bychom dohnat a tak dále. To se ale potom vlastně těžko hledá nějaká pozice nějakého sebevědomí. Myslím si, že to i souvisí s tím, prostě, že tady fungoval 30 let nějaký diskurs té imitace toho Západu, že jo, chceme být jako oni, který ale vlastně se teďko nějak jako vyčerpal, protože jednak vidíme, že vlastně oni tam mají taky docela velký problémy i v nějakých ohledech větší než my, vys třeba uprchlická krize a tak dále, ale i problémy vlastně ekonomický, tak jako v 2008 finanční krize v Americe, sice to není Evropa, ale taky to byl náš vzor, způsob, jakým se tam s tím vlastně politická reprezentace vypořádala a tak dále. Vlastně najednou, jako, co chceme my jako imitovat, to si myslím, že je taky, taky tahle ta nejasnost důvodem té naší rozpačitý pozice, o který vlastně tady mluvil už i pan Ondráček, i pan Joch, protože vlastně nevíme, co. Tady ještě Barbora Urbanová moc zajímavě mluvila o tom nadefinování si těch konkrétních kroků. To mně samozřejmě přijde taky důležitý, nemá cenu se nějak babrat v minulosti, ale vlastně koukat se nějak do toho budoucna. Teď řeknu, abychom měli trochu tý legrace, takovej trochu je to for, ale mě by to opravdu zajímalo, mluví se jednak o tom, že chceme zvyšovat, že jo, životní úroveň a tak dále, mít se líp, v Německu se mají líp, na druhou stranu, že jo, jinde se mají zase jako hůř, takže vlastně už se jako dobře máme, možná vlastně bychom mohli být jako spokojení. Na druhou stranu se zase mluví o ekologické krizi, plejtvání, konzum, prostě ženeme se do záhuby, protože prostě si to tady všechno prostě zničíme, vyjíme a vyplníme a zašpiníme. Takže mě by hrozně jako zajímalo, mluví se o nějakém tom udržitelném rozvoji a teď si člověk říká, že jo, snaží se jako jíst bio, nějak jako nakupovat prostě s uvědoměním, aby ty firmy nezaměstnávaly prostě čínský děti a tak dále. Nějak se snaží člověk žít takzvaně správně a mě by třeba hrozně zajímalo, kdyby byla teda nastavená nějaká ta hranice, která by umožňovala zbavit se toho pocitu viny, kterým si myslím spousta i právě mladých lidí, co se týče konzumu trpí, že třeba, já nevím, je v pořádku mít
jedno auto, anebo spíš jako jenom ho sdílet, jako lednička televize, dobrý, ale tohleto, ale vlastně myčku už bychom mít neměli, protože když bude mít každý myčku, tak to tady půjde do prdele. Vlastně, aby člověk si mohl nějak říct teda, kde by se měl nalízat a co už je ten konzum, který je vlastně destruktivní a co je vlastně teda ten konzum, který je fajn a je vlastně v pořádku a nemusí za něj člověk cítit nějakou vinu. Tak to je ten legrační můj příspěvek. Ale to už mluvíme vlastně o reformě společnosti jako takový, anebo světa rovnou, a ne o, řekněme, nějakém vývoji Evropské unie. A já bych se teda skoro nebál toho... No v tomhle to myslím, že ta unie by mohla ukázat vlastně to, jakým způsobem je nějak jako progresivní, kdyby něco takového třeba s něčím takovým. Já bych se právě proto vrátil k tomu termínu federace a ne proto, že to je... No možná právě proto, že to je takový jeden velký mýtus, že to je pomalu sprosté slovo, které znamená ujařmení. Určitě žalář ne pro vás, ale žalář národu a tak dále, že to znamená prostě, že se zbavíme veškeré suverenity a tak dále. Konec konců se jí zbavujeme od té doby, co jsme státem. Že každý stát tím, že podepisuje mezinárodní smlouvy, tak sdílí svoji suverenitu, ale federace by vlastně byla docela fajn řešení. Ale museli jsme přestat hrát takovou tu komedii, kterou tady všichni hrají teda v těch politických elitách. To, že my po nich nechceme vysvětlování, je mimochodem taky asi problém i české společnosti, která je v určité krizi občanství, teda bych řekl. Jo. My tady řešíme, co s Evropou a s evropským rozpočtem, jak jste zmiňovala, tady asi lidi vůbec nezajímá, že o nějaké priority českého rozpočtu, který se vlastně taky řeší. Takže krize občanství. Ale k tomu hrajeme ty komedie, jo, i nejenom my, ale Jean-Claude Juncker taky hraje komedii, že je předsedou nějaké evropské vlády a on je to jenom sbor superúředníků. Stejně tak jako třeba premiér v demisi hraje komedii, že musí někde něco jako sáhodlouze jako vysvětlovat a paní Jourová za ano, i když už se k ní moc nehlásí taky a vlastně by měl zdůrazňovat, že ta Evropská rada vlastně je to, kde se ty věci řeší. Pojďme pokračovat, pojďme si zahrát o komedii, mě to docela baví. A pojďme si trošku pohádat třeba. To, co navrhla Petra Hulová. A sice, jestli zkrátka dobře, bychom tedy neměli přijmout tu tezi, že jsme nejenom Češi, ale tak Evropani trošku dacani a že bychom potřebovali prostě nějakou pevnější strukturu, která nám skutečně řekne, jestli mít jenom jednu mikrovlnku nebo ne. Já mám pocit, že my jsme žili vlastně do roku 89 vlastně všichni tak trošku vám spokojeně. Západní Evropa pod americkým deštníkem, všecko paráda, antiamerikanismus bujel, ale bylo to konzumeristicky OK. A vlastně i ta východní Evropa, zase přešponovávám, pod sovětským deštníkem, paráda, vystoupili jsme z dějin. Nechtěli jsme dělat dějiny, Evropa nechtěla být vlastně hráčem světových dějin a teď najednou se stal ten průšvih, i když mu Eš říká anus mirabilis, že sovětsko-ruské imperium povolilo pařáty a Evropa se nějak dává dohromady a teď se po ní chce, aby se zabývala nejenom sebou, ale taky tím, co je kolem ní. Že? A je to od ekologické katastrofy až po to, že se nám tady probouzí třeba ta Čína, že? Údajně lidová. A teď mně se zdá, že nejenom politické elity, ale vlastně ty politické národy se toho bojí a rádi by byli někde na Marsu. U České republiky to platí úplně 100%. Tváří se, že nemáme sousedy, nic se nás netýká, hlad tamhle, migrace tamhle, válka tamhle, to prostě my neřešíme, to je problém někoho dalšího. Navážu na to, pardon, nebylo by tedy právě lepší, aby se Evropská unie v očích Čechů, my si můžeme teď dovolit vlastně tu hypotetickou debatu, aby, nebo z našeho pohledu, aby se zbavila všech jaksi fetišů typu Evropský parlament a byla spíše společenstvím, které bude, a teď narážím na otázku tady z publika číslo jedna, nebo nejvíce lajkovanou, že to bude skutečně jenom společenství, který prostě bude fungovat, který bude mít pár úředníků, kteří budou podporovat platformy jako Airbnb, Uber, budou jenom nějak podporovat. To vlastně dneska je ta Evropská komise, protože nemůže dělat skutečnou politiku, tak se věnuje nesmyslům samozřejmě, že marginálním záležitostem. Jo? To je bohužel fakt, no protože to se týká Evropské, to není žádná urážka, že? To je vymezení kompetencí. Jo? Národní vlády jsou pořád tak silné, ale tak se ten Brusel hodí, aby se na něj nadávalo. Že? Naši ministři tak krásně mlčí na některých těch zasedáních těch evropských ministrů,
ministrů, aby potom vyprávěli, jak byli buď přehlasováni a tak dále. Já budu mluvit jak nějaký ujetý Evropán, ale ta Evropa je taky o tom hledat ty spojenectví, třeba i pragmatický. Proč to umějí Dánové, no nedivím se, mají nějakou historii, proč to umějí Poláci, jo, víceméně, byť se teď dostávají do nějaké izolace, proč to umí i ten mizera Orbán, kterého stejně Juncker pak poplácává po zádech. Jo, divte se, možná jsme v krizi nějaké naší politické elity nebo vůbec zase toho politického národa, když prostě prezident říká nesmysly, hlouposti a lži a premiér hraje, tak jako to ale hrála řada premiérů před ním, komedii, že když hovoří na mezinárodním fóru, tak stejně hovoří vlastně jenom pro česká média, protože nějaký mezinárodní kontext nás jakoby nezajímá. Možná je to tak, problém izolacionismu taky, ne? Já se doufám, že se Petra pustí teďko do pana Hlaváčka. Já to dělám schválně, aby jsme trošku rozproudili debatu. Právě čekám na to, že tady smete pana Hlaváčka, že to je všechno nedůležité. Já čekám na tvoje moderování, že jakoby to tady rozděluješ. Ne, ale já bych to možná jenom řekla to, že já myslím, že o tom už tady taky padla debata, mluvil o tom Tomáš Sedláček, že vlastně jenom mít, jakmile chceme mít společného něco, tak to znamená pak zase ještě mít společný další věci, které to něco umožňují a tak dále, čili v podstatě to jinam než k nějaký relativně těsný spolupráci nevede. A myslím, že ji ani tady nechceme nikdo rozporovat. Ještě bych se vrátila ke svému sociálnímu tématu. To mě napadlo, co říkal pan Hlaváček, že byly tady ty dva bloky, byli jsme jako spokojení a tak dále. Každý to měl trochu jinak. Já jsem spokojený teda nebyl, ani moje rodiče, ale možná sociologicky by to tak klaplo. Nějak a to tak jako byla to nadsázka. Fungovalo, jasně, rozumíme tomu. Myslím si, že taky ten pád toho sovětského bloku měl za důsledek to, že ten ekonomický systém, kapitalismus, že se vlastně stal mnohem víc bezskrupulózním, protože vlastně předtím tam byl na druhé straně ten socialistický / komunistický systém, který vlastně nabízel lidem určitý benefity sociální a tak dále, jakkoliv třeba část z toho byla, dejme tomu, jenom na papíře nebo lživá. Nicméně byl to systém, který dbal na určitou, na to, aby sociální rozdíly mezi lidma nebyly velký. Myslím si, že teďko ve chvíli, kdy vlastně jedeme ten diskurs, že tenhle ten systém jako nemá žádnou alternativu a chybí tady vlastně nějaký ideovej korektiv na té druhé straně, tak vlastně není třeba se s těma sociálníma otázka nebo solidaritou nebo rovností natolik párat, protože vlastně stejně tenhle ten systém nemá alternativu. Ještě bych k tomu řekla jednu větu a ta je, a ta se taky týká, myslím, té současné rozpačitosti ideový, ve který žijem. A to je to, že vlastně zase spoustu let po revoluci jsme žili v tom, tak se o tom vyprávělo, takovej byl narrativ, že když vlastně bohatí budou ještě bohatší, tak vlastně ty chudí budou taky bohatší, že to bohatství nějak vlastně prokape od těch bohatých k těm chudým, což vlastně teď už nějak víme, že to nefunguje, že nůžky mezi bohatýma a chudejma se prostě neustále rozevírají a to i v Evropě. A tohle to vlastně vědomí toho, že to zvýšení toho bohatství těch bohatých vlastně neznamená to, že ta celková životní úroveň se pozvedne. Myslím, že je taky něco, co je důležité si uvědomit a nějak s tím pracovat, protože třeba před těma 10-15 lety, nevím kdy, jsme si ještě mysleli, že to tak není. To, co jsi řekla, je vlastně ano věc, jako ten narrativ, který tady už několik let poměrně jako pevně usazený, vlastně to není nic nového, ale nerozumím jedné věci. Jestli ty si myslíš, že Evropská unie to prohlubuje, a jak by teda podle tebe ta struktura nad náma nebo kolem nás měla fungovat, aby to tak nebylo? Když se teda máme bavit o tom, jaká Evropa by měla být a není. Myslím si a nevím, jaký přesně kroky k tomu vedou, nicméně nemyslím si, že když člověk neví, jaký kroky k něčemu vedou, že by nebyla ta myšlenka jako taková relevantní, že
politická reprezentace, ať už naše nebo právě ta evropská, by měla nějak zpátky vlastně mít větší moc de facto určovat pravidla té hry takzvaně, protože já si myslím, že teďko ty pravidla té hry ekonomický jsou vlastně v rukou někoho úplně jiného a to jsou pravidla hry, které do velké míry určujou fungování té společnosti a spokojenost a nespokojenost těch lidí, který pak vlastně, když jsou nespokojení, tak vlastně ta politická elita jakoby nemá, co by s tím udělala za daný situaci. Čili jinými slovy, v podstatě to by mělo vést k integraci. Je to tak? No pro integraci no, já určitě větší jsem. Větší moc, větší integrace. Řekněme si ale, co to teda znamená ta Evropská federace? Evropská federace, co si vlastně tím jako představíme? No vlastně není potřeba se asi nic představovat. No, ale tak danosti. V podstatě je to přece svazek svobodných států, že jo? Nepojďme to na, protože když řeknete člověku, v Litomyšli jako Evropská federace, tak se prostě zhrozí a někteří si pod tím představí, no tak to znamená přijetí eura, znamená tu společnou zahraniční politiku. Oni si řeknou, že to znamená změnu. Oni si řeknou, že to znamená změnu a ta změna je prostě nebezpečná, protože... Pardon. Teď budu chvilku moderovat, abych tak jako navázala na slova Petry. A sice opravdu jste si jistí, že jenom změnou Evropské unie v federaci z toho jako nejasného nebo nesrozumitelného tělesa, kým je teď, že vyřeší to, o čem mluvila Petra, jinými slovy, že odebere moc ekonomice zpět politikům? To já jsem nechtěl říct. Vůbec ne, to jsou dvě věci, které spolu možná nějak souvisí, ale rozhodně ne jako nějak automaticky. Souvisí třeba v tom, že pokud by byla nějaká federace, tak měli bychom jednoho ministra financí, já samozřejmě nejsem nějaký ekonom, nebo jednoho ministra, který by řídil fiskální politiku prostě v celé Evropě, tak by třeba neexistovaly daňové ráje, což vede k tomu, co tady vy tak trochu popisujete. Jo? Redistribuce majetku nerovnoměrným způsobem a na to může dosáhnout pouze Evropa v případě, že bude mít možnost zasahovat do těch jednotlivých národních vlastně teďkon nezávislostí. Víte, co by si bylo, že nějakým způsobem bude moct ovlivnit tu politiku těch jednotlivých států, například v těch daňových otázkách a v těchto věcech. A teď já se ptám, chceme to, nechceme to, když řekneme federace, to je společná zahraniční politika. No dovedeme si představit, že bude Německo, Francie, Velká Británie, teď už tedy asi nemůžeme moc počítat, takže se shodnou na jednotné zahraniční politice, takže chtějí to vlastně jakoby ti Evropané, jo? Chceme to my, dovedeme si představit, že bychom podléhali nějaké společné zahraniční politice v Evropě, že bychom měli schvalovat někde sankce například proti Rusku a víme, že část národa tady ještě tíhne k takovému tomu slavianofilství a k tomu našemu východnímu bývalému, nechci říct, to nebyl partner, že jo. Takže jo, jsme na to vlastně připraveni, máme dost síly na to, abychom se shodli, že chceme toto vytvářet. Nevím. Podle průzkumu veřejného mínění, pardon, že vám do toho skáču, ale už trochu musím, podle průzkumu veřejného mínění zjevně ne. Jako federace, což je pravděpodobně důsledek nějakého dlouhodobého diskurzu, narrativu a tak dále, je vnímaná jakožto ten žalář národu a jakožto ta pevnější pěst, sevřenější pěst, ačkoliv klasické jaksi politologické poučky a koncepty federaci vidí spíše jako by model soustátí, kde se nechá těm jednotlivým zemím ve věcech jim bližší, i geograficky více dýchat, než v tomto možná myšmaši, ale ještě bych se chtěla zeptat Báry, jak vnímají federaci, když jsme jí teda naťukli, mladí lidé, když se právě s nimi bavíte v Evropě, je to něco, po čem by oni buď tedy touží, toho už tady taky padlo, anebo jestli to vůbec nezajímá, je to prostě pro ně bezbřehá nuda, kterou nechtějí řešit? No spíš za B teda, ale já jsem chtěla to zmínit, že jako my máme hroznou krizi vlastně identity, jako my nevíme, jestli jsme Evropani.
politické strany mají ve svých volebních programech patříme na západ, jo, potom vlastně ti, co nějakým způsobem, já musím to říct, fandí Rusku, tak ty zase říkají, patříme na východ. A my vlastně nevíme, jestli patříme tam, nepatříme tam. A vlastně základní myšlenka, která by měla být, je to, že my jsme Evropani. A vlastně teprve potom na to můžeme stavět, jestli vlastně tu dnešní unii budeme transformovat do nějaký federace nebo jako cokoliv. Ať už z těch ekonomických důvodů, já vím, že to je prostě vážný problém, že ty nůžky se rozevírají. Já jsem vystudovala vysokou školu ekonomickou, takže já to chápu, ale prostě jako já, když potom na těch středních školách jsme, tak jako pro nás je strašně složitý se s nimi bavit, s těmi mladšími bavit o tom, jestli jako federaci ano, a vůbec jako zmínit i ty pro, i ty proti, protože okamžitě, a to jsem taky chtěla říct, že změna je nebezpečí pro nás, my jsme hrozně takový jako v těch otázkách konzervativní národ, protože vlastně nevíme, co to znamená, nikdo nám nic jako nevysvětloval, jako co by to mohlo jako znamenat, protože ani ta politická reprezentace to kolikrát neví. Neumím si to představit, že by jako teď v tuhle chvíli něco takového nastalo. Ještě jenom co se týče mladých lidí a jejich problémů, což si myslím, že by tady mělo zaznít a zase to souvisí s tou ekonomickou situací. Já když srovnám to, když jsem studovala já vysokou školu, jakým způsobem jsem přemýšlela o své budoucnosti, nebo vůbec jakým způsobem jsme přemýšleli o své budoucnosti, a když to srovnám teď s prostředím současných vysokoškoláků, do kterého mám jednak jako učím a druhak moje sestra ještě studuje vysokou školu, tak si myslím, že tady panuje obrovský rozdíl v tom, jakým způsobem vlastně lidi přemýšlejí o svém budoucím životě v porovnání s tou starší generací a to, co se týče toho, co budou dělat. Když já jsem studovala vysokou školu, tak vlastně to bylo o tom, co nás baví, co jako chceme dělat a buď nás to uživí, nebo se vždycky nějak prostě uživíme a jde o to vlastně dělat to, co mě baví, co mě naplňuje. Teď já mám pocit, že vlastně lidi, kteří teď studují vysokou školu, tak primární je, aby jako si našli to místo, aby studovali to, co vlastně ten trh si jako žádá, aby si našli to místečko, kam se prostě zapasujou, a moc to není o tom snu, co chci dělat a co mě naplňuje a co mě seberealizuje, ale kde vlastně já se nějakým způsobem uplatním, abych třeba neskončila bez práce, což vlastně, když my jsme studovali, tak něco takového vůbec nikdo nepokládal, že je možná jako varianta. Jo. Tak si myslím, že jenom tohle to bych řekla, že taky hodně pak ovlivňuje vůbec způsob, jakým lidi uvažujou po své budoucnosti a o světě jako takovým. A není teda, pardon, no. Ano? Ano, jo. Já jsem k tomu chtěla jenom říct, že já bych to takhle jako nevzevšeobecňovala, protože já mám úplně jako opačný vlastně postup, kdy já mám o 12 let mladší jako ségry, jedna se dostala teďka na střední školu, a já u ní vnímám prostě, že ona je obětí toho, té jako generace Instagramu a Facebooku, kdy vlastně ona si představuje, že bude instagramová blogerka, že se tím bude živit, protože vidí, že se tím prostě 20 lidí živí. A já, co si pamatuju, tak já jsem se strašně jako učila a chtěla jsem na tu vysokou školu a měla jsem takovej hrozný jako už v těch jejich vlastně 15 letech jsem měla hroznou jako chtíč něco jako dokázat, protože, a teďka si myslím, že řeknu to, co je povahou toho problému. Protože moji rodiče mi říkali, že pokud se učit nebudu, takže v tom kapitalismu hrozným vlastně nic nedokážu, a ničeho nedosáhnu, a když nebudu pracovitá a tak dál. A dneska ti samí rodiče, kteří měli o dítě jenom o 12 a druhou ségru mám o 14 let mladší, tak vlastně jsou tak jako trošku v pohodě, protože vlastně zjistili, asi na mém příkladu, že jako to není jako tak strašný, vlastně když se budete snažit, takže to jako jde. A teď ještě do toho samozřejmě vstupuje to, že my žijeme v nějaký bublině, kde my bydlíme kousek od Prahy, takže to je zase jiný příklad než třeba, nevím, Havířov nebo Karviná nebo prostě tohleto. Pardon, já jsem se asi jako dotkla. Ale já se obávám, že to tak je, jo. Takže to jenom a není náhodou tedy problém, jak teda zjevně tady té debaty, ale zejména teda Evropy, lomeno Evropské unie, to, že na, jaksi, že neexistuje proti jaksi agresivnímu kritikovi, jak byl Václav Klaus starší,
jako je jich spousta teďko, máme jich docela i dost nově ve poslanecké sněmovně, že neexistuje stejně agresivní zastánce podporovat, a nemyslím někdo, kdo bude šířit čelou propagandu, ale někdo, kdo zkrátka dobře bude jezdit, vysvětlovat a se stejným drivem mluvit o věcech, jako je třeba, jakým způsobem Unie může nebo nemůže pomoct proti novodobému otroctví, proti těm sociálním rozdílům, anebo vysvětlit pojmy, jako je federace a tak dále. Marek se tam nahlásí. Jenom krátce, teď jste to řekla naprosto jasně. Já myslím, že v této společnosti je jakýsi pocit nadcházející katastrofy, přitom podle mého názoru si žádná katastrofa prostě konat nebude, jo? Ale lidé mají jako nějaký takový zvláštní pocit toho, že se na nás řítí něco, možná to souvisí s těmi globalizačními výzvami a robotizacemi a technologiemi. A to je to, o čem mluvila Petra, tak, mimochodem, o tom, jo, takže pocitu z toho mojí strach, tam je ta obrovská nejistota. A pak přichází ti, kteří to ještě, že jo, naopak to ještě vytváří, podporují to, vyvolávají v těch lidech strach. A správně jste řekla, tady není jako pozitivní alternativa k tomuhle. Tady není pozitivní alternativa, která by jasně řekla, jasně mi nadefinovala, a když se bavíme o té Evropě, co vlastně chceme, co by ta Evropa měla být. A proč chceme, není, Marku, proč nejste vy? Teď kandidujete do Senátu, mohl byste já být, se snažím, drze řečeno. Já se snažím, já jsem, teď nechci nějak se tady omlouvat, ale jeden z důvodů, proč jsem šel do té prezidentské kampaně, bylo to, aby se mluvilo jiným způsobem o Evropské unii, než se mluví, a prostředkem byla ta prezidentská kampaň, pro mě osobně. Teď samozřejmě hledám jiné způsoby, jak by to bylo možné, takže já osobně se budu snažit, ale to nestačí. Jeden Marek Hilšer, to musí být opravdu nějaké hnutí, proud, politická strana nebo část té společnosti. Vidíme tady mladí lidi, kteří jezdí a rozjeli se, a to nebylo předtím. Jo? Já myslím, že to vzniká, že ta společnost teď přichází ty obranné mechanismy, kdybychom to přirovnali k lékařskému, k té imunitě, a snaží se lidi o tom komunikovat a vzniká řada iniciativ, která chce informovat a jezdit. No. Jde to jenom hrozně pomalu, no, protože vlastně ty problémy, že jo, to vám jako na vás na besedě o Evropské unii na vás křičí problémy jako jeden přes druhýho, a vy jako taky nevíte, jak třeba na to jako úplně odpovědět, prostě ten recept neznáte, věřím, že ty politici to mají hrozně těžký. Můžu dát jeden příklad, teď jsme byli na debatě, probíte, že vám skáču. Ještě pan Hlaváček chtěl něco doříct. Jenom příklad, a už nechci se nějak proslesovat, ale teď jsem byl na diskuzi pana Babiše s paní ministryní pro evropské záležitosti, která se přijela z Francie, byly první veřejné konzultace, které nebyly tedy moc veřejné. A tam se někdo ptal, nějaký občan mluvil o tom, že ještě není obchvat ve spojitosti s Evropou, jo? Že ještě není obchvat, že se tady dusíme, výpady aut a tak dále. A pan premiér mu nebyl absolutně schopen třeba odpovědět tak, že ano, Evropská unie, jedno z velkých témat jsou ekologická témata. Jo, a ukázat mu, jak vlastně Evropská unie může přispět k řešení těch problémů, které oni cítí a které nějakým zvláštním záhadným způsobem si spojují s Evropskou unií. To, že tady je, ano, tak jezdí kamiony se zbožím, ale to asi nějakým způsobem nemůžeme moc eliminovat. Ale premiér této vlády, nevím, jestli záměrně nebo ne, prostě není schopen toto jako vysvětlit. Pan Hlavák, byste chtěli. Jenom bleskově, protože si jdeme skoro ke konci. Ta krize, kterou tady skloňujeme, a není jenom česká, je celoevropská, není ekonomická, ale vidím tady vlastně i nějaký právě ty ostrůvky pozitivní deviace. A myslím, že Václav Klaus senior i junior se jednou budou divit, protože něco jako občanská společnost se opravdu probouzí. Tenhle ten démon, podle některých démon, toho nezájmu, teda spíš původně nezájmu o to, co vlastně má být tou politikou, možná prvním takovým krokem by mohlo být i trošku renovace našeho jazyka. Když mluvíme o politicích, já to nemám rád, dokonce ve veřejnoprávních médiích, v demokracii vlastně je politikem každý občan. A to není klišé, jo? Prostě brát na sebe tu odpovědnost, myslím, že se tady něco pod povrchem děje, něco roste, a ta krize může být šancí. Není vymalováno, ale jak to dopadne, je opravdu na nás. Na nás. Tak, já
Tuším, že by teď ta debata vlastně byla ještě zajímavější než jaksi na počátku. Nicméně musíme končit. Už tady stojí ředitel knihovny Václava Havla, Michal Žantovský. Nedala jsem teda prostor, za což se omlouvám, publiku. Snažila jsem se aspoň vzít nějaké ty otázky z publika, tak teď tedy na vás, pane řediteli. Děkuji všem, bylo to strašlivě zajímavý. Já jsem si ověřil a potvrdil mnoho věcí, které jsem myslel. Některé věci jsou pro mě nové, o těch budu muset ještě přemýšlet, jakože v Evropské komisi se rozhoduje o nesmyslech, že, nebo o marginálích. Že federace je volnější uspořádání než současný myšmaš a že bych se měl možná zamyslet nad vlastní ledničkou. Já mám souseda, s kterým dobře vycházím, tak bych mu to možná nabídnul, asi klobásku bych si teda vyndal nejdřív, jo, ale jako dobře, je to krok správným směrem. Takže dámy a pánové, výsledkem našich debat, dialogů za celý den je to, že Česká republika je na evropské křižovatce, ale já osobně mám pocit, že s tímto publikem, s těmito panelisty a s tím, co proběhlo, možná ty nejhorší cesty z té evropské křižovatky vynecháme a snad se budeme držet těch slibnějších. Já budu parafrázovat jednoho mého oblíbeného autora. Není pochyb o tom, že před námi jsou velké překážky a úskalí, ale také velké příležitosti a perspektivy a doufejme, že se těm překážkám vyhneme, úskalí překonáme, příležitosti využijeme a ještě budeme všichni včas domů k večeři. Takže než se k té večeři doma vydáme, tak bych vás rád pozval ještě na afterparty na terase prosluněné tohoto krásného Muzea moderního umění. Rád bych poděkoval zejména těm mladým lidem, kteří přijeli zdaleka nebo relativně zdaleka až z Kroměříže, z Hodonína, z Třeboně a z Ostrova nad Ohří. Takže děkujeme, to bylo hrozně fajn, že jste tady, aby se neříkalo, že jsme pražská kavárna, což se o nás někdy tvrdí a doufám, že se všichni opět setkáme při dalším ročníku evropských dialogů Václava Havla, který by byl měl určitě radost. Děkuju vám.